Je konec roku a s ním i čas bilancovat. Pojďme si shrnout některé investice Královéhradeckého kraje v uplynulém roce. Radní dokázali hospodařit s vyrovnaným rozpočtem. Školství, doprava, kultura nebo zdravotnictví, to jsou některá odvětví, kam z rozpočtu Královéhradeckého kraje a díky evropským dotacím přitekly v uplynulém roce miliony korun. V prvním pololetí odstartovala přestavba Náchodské nemocnice. Plánovaná investice 1 miliarda korun. Podíváte se na jednu stranu, perfektní, podíváte se o kousek dál a už jsou vidět budovy, schátraly a takové, a tam je potřeba rekonstrukce, aby prostě proběhla. Ještě se podíváte i dovnitř třeba, jak to tam vypadá. Jinak myslím, že nutně. Já si myslím, že je potřeba ji rekonstruovat a vybavit kvalitními operačními sály. Rekonstrukcí prošla také Broumovská a Trutnovská nemocnice. I tady se proinvestovaly desítky milionů. Je to částka, myslím si, vynaložená smysluplně, určitě zlepší pracovní prostředí a především prostředí pro pacienty. 50 milionů korun, to je částka, za kterou se během dvou let postaví archeopark ve Všestarech, unikátní centrum živé archeologie, lákadlo pro turisty a místo vzdělávání pro studenty. Jak se do toho vžíváme, jak to jako fungovalo v té době, tak je to zajímavé, no, je to dobrá praxe. Se třeba staví ten barák, zase se počítá s nějakýma hodinama, jak dlouho to asi ty lidi mohli stavět s těma dobovýma nástrojema. To je hlavně o tu praxe, ta je v archeologii klíčová. Se přibližuje ta běžná archeologie, zejména školní mládeži, který je docela zajímavá vazba v té lokalizaci směrem k památníku na bojišti. A konečně doprava. Na opravu silnic chce Královéhradecký kraj v příštím roce uvolnit bezmála 450 milionů korun. Typickým příkladem je dnes zničená silnice na Pasách, která spojuje Broumov s Náchodem. I tady by měla pomoc evropská dotace. Jediná vlastně komunikace, která vlastně přivádí dopravu sem do města, takže určitě to je jedna z těch nejvýznamnějších v rámci tohoto regionu Broumovska. To jsou jen některé z významných investic. Celkově chce v roce 2012 Královéhradecký kraj hospodařit s přebytkem 100 milionů korun.